Tak já děkuju za slovo. Já jsem strašně rád, že i v České republice vznikají akce, konference tohoto typu, kde se můžou sejít právě lidi, kteří se zajímají o data, o práci s datama. A ještě víc sexy je to možná díky tomu, že jsou tady studenti, že jsou tady lidi z firem. Takže to já strašně vítám a jsem rád, že takovéhle akce jsou. O čem dneska budu mluvit, tak jenom v rychlosti proberu to, proč se v posledních letech mluví strašně o datech, proč známe pojmy typu Big Data, Business Intelligence a tak podobně. Představím svoje oddělení, co v Seznamu děláme, s jakýma datama pracujeme, jaké je třeba zařazení v naší firemní struktuře a pak ukážu pár příkladů, jak s datama pracujeme v Seznamu. Těch příkladů bych mohl tady mít spoustu, bylo by to na strašně dlouhou dobu. Já jsem vybral tři, který jsem třeba ještě na žádných konferencích jako neříkal. A tím cílem těch příkladů je ukázat to, já strašně osobně rád chodím na konference, čtu si různý články, jak s datama pracují jiné firmy, protože je to pro mě nějak inspirativní a vždycky se snažím jako přemýšlet, jestli bychom něco podobného nemohli udělat v našem prostředí. Takže cílem těch mých příkladů je třeba někoho inspirovat, že s datama svýma nebo nějakýma jinýma by mohl udělat něco podobného, nebo prostě je to o nějaký inspiraci, o nějaký motivaci. Jenom tady mám špatně hned ten poslední bod data na prodej, není to společnost TopGIS, ale TopGIS, takže jestli to natáčí tady někdo, tak asi dostanu tiskový mluvčí za uši. A tady ten první se je o tom datovém šílenství, no, jako v posledních jako 5-6 letech v České republice se rozjel strašně, jakoby, nebo i ve světě, takový ten boom jakoby datových firm a různě, že firmy by měly pracovat s datama, jak jim to přináší spoustu nových věcí, příležitostí, zefektivnění nějakých procesů a tak podobně. A já si myslím, že je to strašně fajn. Nicméně jakoby naštěstí pro vás nebo pro studenty, kteří se tomuhle oboru chtějí věnovat, je spoustu firm, který to s datama dělají špatně nebo nesystematicky vyhnucují třeba data z jednotlivých oddělení, ty lidi v té firmě, který ty data řeší, si spolu nepovídají a tak podobně. Takže ta poptávka po těch lidech, kteří jsou dobrý, dokážou pracovat s těma datama, přinášet firmě nějakou přidanou hodnotu, tak ta poptávka tady určitě je, bude. A jsou to i velké firmy, obrovské firmy, které furt se v tomto prostředí, v této oblasti hledají. Strašná výhoda je, když v té firmě v top managementu jsou lidi, kteří jsou datově orientovaní, nebo spíš lidi, kteří jsou orientovaní na cíle, protože pak ty datové analytice nebo to oddělení analytické tam má mnohem jednodušší roli nebo pozici, mnohem jednodušší jako ve smyslu, že můžou víc mluvit o těch věcí, mají podporu od toho managementu. Úplně nejjednodušší to mají firmy typu Slevomat nebo různý slevový servery, kde je velký konkurenční prostředí, kde musíte být fakt chytrý, dobrý, efektivní a tam ty data jakoby vám můžou hodně pomoct a do těch ostatních firm snad ty lidi přijdou a nějak to zlomějí. Strašně se mi líbila tady ta citace, kterou jsem si někde našel na internetu. Je to docela zajímavého chlapíka, který píše docela zajímavé knížky třeba o datech. A ta říká to, že ty data dokážou, když se dobře interpretují, když se dokáže v nich vidět, číst, tak dokážou říkat super příběhy, které můžou tu firmu posunout dál. A ten rozdíl mezi klasickým jako datovým analytikem a tím špičkovým je, že ten dobrý špičkový datový analytik dokáže ty příběhy předat těm lidem, kteří o té firmě rozhodují, dokáže jim dát nějaké doporučení a řekne jim to nějakým svým lidským jakoby, způsobem, protože je spoustu lidí, kteří jsou strašně dobrý odborně. Třeba já osobně si myslím, že nejsem vůbec žádná špička, že jsem spíš takový jako z hlediska nějakého odborného jako statistické metody, data mining metody, průměrný, možná spíš podprůměrný, ale mojí výhodou je, že chodím po firmě, bavím se s těma lidma, co potřebují, snažím se jim přinášet různý řešení, ať už o reportingu třeba v Good Data, v nástroji, který používáme, nebo v jiných našich interních jako nástrojích. A to je, myslím, že strašně důležitý a spoustu jakoby dobrých datových analytiků, kteří jsou jako na tom odborně velmi dobře, pak nedokáže tu svou práci prodat. Takže nevím, jestli se to bude učit jako na KISKu nebo i jinde, ale strašně důležitý jsou i pro toho datový analytika takový ty softovější jakoby dovednosti, komunikace, prezentace těch výsledků. Na to se občas zapomíná a pokud chcete být fakt dobrý, tak zapracujte i na takových věcech. Co děláme v Seznamu? V
mém oddělení. My vyhodnocujeme data z obchodních systémů, z reklamního systému, z účetnictví, z elektronické penčinky a tak podobně. Mám tam taky lidi na vyhodnocování webové analytiky, o tom, jak se chovají ty lidi na našich službách, co používají, odkud chodějí a tak podobně. Vlastně od května vedu i vývoj našeho interního web analytického nástroje. Na některých službách máme i Google Analytics, což věřím, že v budoucnu už tak nebude. Pro třeba měření aplikací zatím používáme externí nástroj Flurry. Věřím, že to bude integrovaný všechno do toho našeho do toho našeho interního nástroje. A třetí takovou oblastí, kterou řešíme, tak jsou uživatelské výzkumy. My jsme v roce 2013 začali budovat náš onlineový vlastní panel, kde je v dnešní době zaregistrováno 11 000 dobrovolníků. Jsou to lidi, kteří mají rádi seznam, kteří mu chtějí zadarmo pomáhat. My jim jednou za čas posíláme nějaké dotazníky, můžeme se je zvát na uživatelské testování, jezdíme třeba i k ním domů, natáčíme s nimi nějaké rozhovory, koukáme se, v jakém prostředí oni žijou, kde ten počítač mají umístěný v rámci třeba obýváku nebo toho bytu a tak podobně. Jsou z toho strašně zajímavé výstupy. A úplně nejlepší je, že tyhle ty data združujeme v jednom oddělení a bavíme se s lidmi z marketingu, z financí, z produktu, z obchodu a víme, kde jsou nějaké jejich problémy. A pak na základě těch dat z těch oblastí my můžeme dělat nějaké analýzy, podklady, reporting a řešíme ty data v kontextu. Řešíme ty data v kontextu těch jednotlivých problémů, těch lidí z firmy, těch uživatelů a tak podobně. Takže je úplně skvělý, že jsme uprostřed firmy pod generálním ředitelem, nespadáme pod žádné oddělení jako obchod, marketing a tak podobně. A jsme v kontaktu se všema těma odděleníma a máme fakt dobrý přehled a všechno to řešíme v tom kontextu. A ten kontext je strašně důležitý. Propojování dat z různých zdrojů, z různých systémů, rozšiřovám to možnosti, jak v těch datech vidět nějaký zajímavý nový věci, tak to je strašně, strašně důležitý. A třeba ta webová analytika často říká, co ty lidi dělají, odkud chodí, jak moc to dělají. Ale když přijde produktový ředitel a zeptá se, a proč oni používají tohle a ne tohle, a proč oni tam chodí tímhle způsobem, tak to často z té webové analytiky už jako nedostanete z těch tvrdých dat. A tam je důležité jít za těma lidma a bavit se s nima, za těma uživatelema, ptát se jich a dávat právě ty takový ty kvalitativnější data i do těch kvantitativních. A to právě jako pomáhá nám vyprávět ty příběhy těm našim ředitelům, produktovým manažerům, tak podobně, aby oni to pochopili, aby oni to viděli i z pohledu toho uživatele a zapojujeme to do těch kvantitativních jako analýz. Tak, teď bych řekl teda pár příkladů, jak pracujeme my s datama, nebo jaký třeba věci děláme. První příklad jsem si vypučil od kluků od nás z Fulltextu. Není to úplně jako věc, kterou bych vymyslel já, nicméně třeba ten Fulltext u nás je strašně zajímavý, je to asi 70 lidí, strašně chytrých, část sedí v Brně, část v Praze. A mají strašně moc zajímavé věci, dělají hodně zajímavých věcí s datama. Trošku jako už, jak jsem říkal, prodávat ty data do té firmy a ukazovat jako ten přínos a jak se to dá využít a nějaký to biznisový využití, to už tam trošku jakoby haproje a to se právě snažím jim aspoň částečně s tím nějak pomoct. A takhle vypadá vyhledávání seznamů. Nevím, kdo z vás tam byl za poslední dobu, nicméně takhle to vypadá. A tady ten černý rámeček naznačuje, že na některé dotazy, které jsou zajímavé z hlediska toho, že máme data z našich služeb, které můžeme na tyhle ty dotazy zobrazit, zobrazujeme upoutávku na službě seznamu. Tohle je třeba na slovo na dotaz dovolená Tunisko All Inclusive. Máme službu sdovolená.cz, tak ukazujeme upoutávku na naší službu, která by mohla být nebo by měla být pro toho uživatele relevantní. My to neděláme tak, že by ta naše upoutávka, tady jsem to zrovna chytil na první pozici, jo, ale na spoustu těch jiných dotazů jsme třeba na 5. místě, 6., 7., někdy i na 5., 10. stránce. Takže ten hint, jako se musí, my tomu tý upoutávce říkáme hint, ten hint se musí poprat o tu svoji pozici vlastně s těma ostatníma výsledkama přirozenýma vyhledávání. A jak my s tím vlastně pracujeme? My víme, že ten hint se zobrazuje na dotazy, kde víme, že jsme dobrý, kde nám to funguje, vedle nějakých jiných firem, stránek, služeb, třeba Firotour, Invia, dovolená.cz, zájezdy.cz a tak podobně. Ale nás zajímají i dotazy,
na který se tyhle ty naši konkurenti zobrazují a my tam ty upoutávky nemáme. Takže Fulltext vymyslel takový jakoby nástroj, poměrně jednoduchý, že máme nějaký dotazy, vidíme, tohle strašně důležité je ten sloupeček, počet, ta schoda vlastně, kdy to ukazuje, kolik těch konkurenčních webů se na tyhle ty, kterými vedeme jakoby konkurenci, nebo konkurenci z té oblasti jakoby cestování, který se zobrazovali na ty dotazy. Takže tady vidíte třeba, že z těch 10 zobrazených výsledků na té první stránce bylo 8, který identifikujeme jako, že jsou konkurencí pro S-dovolenou. Takže by tenhle ten dotaz měl být asi hodně zajímavý pro S-dovolenou, protože ty konkurenti se tam zobrazují, hledana z toho slova to ukazuje a my tam třeba ten hint nezobrazujeme. Takže tohle to je nějaký nástroj pro produkťáky, aby věděli, kde nám asi tlačí bota, kde ty třeba hinty, ty upoutávky na ty naše služby nemáme tak dobře ošéfovaný, kde bychom měli ještě zabrat a co vlastně lidi třeba hledají. Vlastně ten výjezd je už jako pár měsíců starý, takže možná už třeba na dovolená 2015 ta upoutávka v tom Fulltextu bude, protože ty produkťáci mají teď za úkol s tím hodně pracovat. My děláme ty nové služby, třeba ty oborové se dělají hodně jako single page. Já nejsem teda odborník na SEO, ale můj kolega mi říkal, že je strašně těžký jako posílat těm vyhledávačům signály, když máte tenhle ten typ stránek, takže my to špatný nebo to ne tak dobrý SEO se snažíme jakoby nahrazovat právě těma upoutávkama, proto je to pro nás důležitý, proto tady dneska ukazuju. A právě se mi strašně líbilo, že kluci z Fulltextu mají tady ten nástroj, který dokáže dobře s těma datama, nebo který dokáže těm produkťákům dobře navíc na ty dotazy, které máme třeba ještě špatně řešený. Druhý příklad je z té obchodní části. My se snažíme dělat... Nebo my se snažíme ty klienty nějak segmentovat, protože máme zhruba nějakých 50 tisíc klientů, kteří si u nás za rok koupí reklamu a ne ke každému chcete přistupovat úplně stejně. Běžná RFM segmentace, to je taková ta základní jednoduchá segmentace, kterou si můžete udělat v Excelu nebo s nějakým SQLku, která vám rozlišuje ty klienty podle recenzi, doby od poslední objednávky, frekvenci, kolik ten klient objednávek udělal a monetary, to znamená hodnota těch objednávek za nějaký období. Strašně moc firem i v našem obchodním oddělení se dřív stávalo, že to jediný kritérium podle segmentování těch klientů byly ty peníze. Z různých výzkumů vyplývá, že strašně důležitý je i ta doba od poslední objednávky, protože vy třeba můžete mít klienta, který v poslední době udělal 1-2 objednávky, ale v zajímavý výši. A když na to koukáte jenom z pohledu těch peněz, tak vám vlastně spadne do nějakého nižšího segmentu, což jako není úplně dobrý, protože ten potenciál u toho klienta, protože byl v poslední době, máte ho zaáčkovanýho, nechal třeba u vás 500 tisíc za jednu kampaň, tak tam je asi velký potenciál, že třeba za ten rok, dva, vy s ním budete dobře pracovat, udělá těch peněz, těch milionů mnohem víc, než doposud. A my, když jsme vlastně s touhletou první základní RFM segmentací přišli jako za tím obchodem, tak nám vždycky říkali, nebo ty obchodníci často mají takový ty příběhy a důvody, proč jako tyhle ty naše podklady, analýzy jako nepoužívat. Takže nám říkali, no jo, tady máme nějaký segment klientů, ale já jsem třeba u toho klienta byl teďkom před měsícem a on mi říkal, že nic nechce. Tak jsme si říkali, OK, tak se koukneme do našeho CRM systému, kde máme zaznamenou dobu poslední komunikace nebo všechny komunikace s tím klientem a tu RFM segmentaci obohatíme ještě o ten pohled, jako kdy s tím klientem bylo naposled komunikováno a jak často. Pak nám taky říkali ty obchodníci, no jo, ale ten klient už je mrtvý, oni už jsou jako v likvidaci a oni už vůbec neinzerují, prý nemají peníze. A my máme takový výborný externí zdroj, který stojí jako strašný peníze, je to monitoring inzerce, což je nějaká firma se živí tím, že od televizí, internetových poskytovatelů, rádií, Unie vydavatelů dostává nebo nakupuje informace nebo monitoruje, co za firmy si tam koupilo reklamu, co na té reklamě bylo a tak podobně. Takže pro nás je to úplně skvělá informace, že víme, jaký firmy jsou na internetu, jaký tam nejsou. Můžete si kouknout, jestli ten váš klient, když u vás neutrácí, jestli neutrácí náhodou někde jinde a tak podobně. Za jaký produkty ten klient utrácí, v jakém období a tak podobně. Takže je to úplně skvělá informace, je to hodně drahý. Ta databáze se dá koupit jako v řádech set tisíců až skoro k milionu.
nemůžu říct přesnou částku, ale je to jako hodně peněz a už záleží jenom na té firmě, jestli dokáže ty informace z toho externího zdroje jako vytěžit a získat na základě toho jako nějaký další peníze. Nám se to zatím daří, věřím tomu. Mám to už ověřený ze spoustu příběhů. A my jsme právě jako do té reform segmentace přidali právě pohled na to, když ten inzerent u nás jako neutrácí, tak jestli právě nemá podle monitoringu inzerce reklamu někde jinde, třeba v televizi nebo prostě na jiném internetovém serveru a tak podobně. Všechno tohleto, jak jsem říkal, RFM segmentace jakoby základní se dá udělat jednoduše v Excelu, v SQLku a tak podobně. Když tam zapojíte ten druhý externí zdroj, tak už to potřebujete zpracovávat nějakým jakoby nástroj. Ta externí databáze má u nás zhruba 70 milionů řádků, takže už to je jako docela velký dataset. My to zpracováváme, máme napsanou transformaci v Redshiftu v Cibola Connection a pak to posíláme právě do GoodData, který, což je náš business intelligence nástroj, asi 5 let. A tam si to můžou vlastně ty naši obchodníci jakoby různě proklikávat, filtrovat si ty klienty, nacházet si ty zajímavý potenciální klienty. Co třeba z té RFM segmentace rozšířený, té seznamácky jsme schopni dostat, tak je jednoduchá tabulka, která třeba ukazuje inzerenty, já to jsem to nazval inzerenty na ústupu, což jsou klienti, kteří u nás už 6 měsíců neměli žádnou objednávku. To je vlastně tyhle ty čísla ukazují dobu v měsících pro ten daný sloupeček, takže jsou to klienti, kteří u nás neměli už nic 6 měsíců. Tady je počet měsíců, kdy s nima byly naposled komunikováno. Tady je zase inzerce mimo seznam, to znamená, jestli ta firma měla před kolika měsícema měla inzerce mimo seznam. Já jsem tady vypíchnul právě ty klienty, kteří nás zajímají z této tabulky. Jsou to právě firmy tady třeba CZNIC, u nás měl kampaň před rokem, nějaký obchodník s tím mluvil před 15 měsícema a inzerci mimo seznam ale měl před 2 měsícema. Takže je to klient, na kterého buď se zapomnělo, nebo s tím ten obchodník jako ne úplně šťastně pracuje, nebo jsou tam nějaký důvody, který třeba... Si možná zapnul mikrofon. Jo. Jsou to nějaký důvody, který může ten manažer řešit s tím svým obchodníkem. Většinou jako tyhle ty jednoduché tabulky, jednoduché přehledy dokážou odkryt spoustu zajímavých věcí a ty obchodníci dokážou pracovat i s takovouhle jako jednoduchou tabulkou nebo ty manažeři, takže je strašně důležitý to těm lidem v té firmě podat v nějaký jednoduchý, easy, user-friendly podobě a třeba ty GoodData jsou na tohleto úplně skvělý. Poslední příklad je, ohledně toho datového biznesu je spoustu firm, který mají cenný data, nebo mají hodně dat, hodně zajímavých dat, nedokážou je třeba úplně tak efektivně využít, nebo ten jejich potenciál je mnohem větší. A jsou to třeba operátoři, který zakládají, nebo před pár lety začali zakládat hromadně oddělení, který má zjišťovat, komu ty data můžou prodat a snaží se nějak monetizovat ty jejich data, ty jejich cenný data. A i Seznam zkřísil jako oddělení business developmentu, a snažíme se jakoby najít další uplatnění, další nějaký příjmy z těch dat, který, nebo z těch nejenom z dat, ale jako z jiných oblastí, které umíme dobře. A první taková vlaštovka je datový portál, který vznikne před koncem tohohle roku, věřím. My jsme koupili 30% ve společnosti TopGIS, která dělá takový ty kartografické mapy. Má jako... zabývá se hodně geodatama a my jsme vlastně koupili v nich podíl a snažíme se vytvořit teď nějaký společný produkt, to znamená ty jejich jakoby, geodata propojit s našima, protože na mapách máme spoustu zajímavých dat, spoustu zajímavých informací, které třeba vy jako uživatelé nevidíte, my je máme a věříme, že třeba nějaký lidi, nějaký firmy o ně budou mít zájem. Smyslem vlastně toho portálu je mít nějaký jako kartografický data, propojit je s leteckýma pohledama, který třeba TopGIS nemá, máme my, nebo s naší panoramou, což je něco jako Street View na Google Maps. A vlastně cílovkou tohoto produktu jsou státní správa, budou to různí architekti, teď snímkujeme vodní plochy, takže nějaký vodohospodáři, můžou to vlastně nakupovat veškeré firmy, které obchodují s pozemkama, s nemovitostma a tak podobně. Máme i firmu, nebo máme jakoby nějaký
zkoušíme něco udělat s jednou firmou, která rozpoznává, dokáže analyzovat obrázky, takže víme, kde budou, kde jsou u silnice, jaký značky, díry v zemi, takže třeba silničáři by mohli být další zajímaví jako odběratelé těchto dat a naši klienti. Takže to je zase nějaký příklad, kdy Seznam se snaží dělat nějaký spíš B2B business na základě dat, který vlastní. A těch příkladů bych mohl uvést mnohem, mnohem víc. Nevím, kolik mám času. Kouknu se jenom. Jo, tak už nebudu uvádět žádnej. Já vám děkuju za pozornost. Nebo můžu ještě? Dalším příkladem, kdy my využíváme data pro nějaké zvyšování výnosů, je určitě behaviorálně cílená reklama. Vy to určitě zná. 5 minut, skvělý. Díky, Honzo. To je vlastně, to už si jako asi každý doma neudělá, protože, nebo z hlediska velikosti Seznamu to není úplně tak jednoduchý, protože k nám přijde za měsíc 50 milionů cookies, nechají okolo po sobě různý miliardy jako impresí a ty imprese jsou pro nás signálem o tom člověku, jestli je to chlap, žena, podle toho, co navštěvuje, co vyhledává a my se snažíme dělat profily těch jednotlivých uživatelů u nás, těch cookies, je to anonymizovaný, nepropojím to s žádnýma sociálníma sítěma našema nebo profilama třeba na e-mailu a tak podobně. Nicméně se snažíme jako odhadovat pohlaví, věk a oblasti zájmu těch uživatelů. A to už je jako obrovská elektrárna, protože těch signálů, který dostává jakoby Seznam, který musíme upočítat, je v ohromné množství. A když jsme začali s prodejem té behaviorálně cílené reklamy asi před rokem a půl, tak to dělalo pak nějaký zhruba 4% našich jako tržeb z displejové reklamy. Teď už to je 15, 16, 17%, takže opravdu to funguje, klienti to mají docela rádi. Je to lepší, než cílit na základě dat z netmonitoru nebo z people-metrového měření televizního, kdy stejně nevíte, kdo vám za tou televizí sedí. I když vám nějaký výzkum říká, že tam tenhle ten pořad sleduje 70% ženských ve věku 20 až 40 let, tak vy stejně nevíte, jestli náhodou ten váš spot tu vaši reklamu neviděl právě, nevím, mladý kluk nebo někdo, koho vůbec ta reklama nezajímá, takže smyslem toho profilování těch uživatelů Seznamu je, aby jsme si šetřili reklamní prostor, klientovi nabízeli jenom ty uživatele, kteří mají velkou pravděpodobnost, že ten produkt toho inzerenta ho zaujme a samozřejmě ta reklama je za nějakým příplatkem, takže nám to zase generuje nějaký dodatečný zisky a bez těch dat bychom tohleto dělat nemohli. Dělá to Google, dělá to Facebook, je to prostě určitě jedna z možností. Myslím, že Facebook teď má nějaký nový reklamní systém a Facebook ví strašně moc informací a ten až to roztočí, tak se budeme asi divit. No. Tak jo, to je asi všechno, co jsem chtěl říct. Děkuju. Tak já děkuju. Strašně moc děkuju za prezentaci. Jak jsem říkal, byla úplně super. Teď konečně jsme nahlídli pod pokličku do toho Seznamu. Já jsem si nemohl pomoct. Samozřejmě mám připravených spoustu erudovaných dotazů, ale mně přišlo strašně zajímavý, že ty máš úplně stejně hezký oči jako ten pes, co ho máte na tom Seznamu. To přišlo strašně, strašně dobrý. To se mi prostě líbilo. Ne, já mám to obsah strašně rád, protože já jsem na něho zvyklý už jakoby od začátku a Seznam je v podstatě takový love brand. A mě by zajímalo, jestli z toho Seznamu máš nějaký jakoby příběhy, kdy naopak se ti jako něco nepovedlo. Když tady mluvíš o těch jakoby úspěších, co se povedlo, když jsi předpokládal, že něco bude nějak a pak se ukázalo, že to vlastně nevychází. No těch příběhu příkladu je strašně moc, kdy se něco nepovedlo. Kdy jsem třeba věřil, že když dodám tenhle ten report, analýzu v obchodu, tak oni prostě budou mě plácat po zádech a vydělá to strašně moc peněz. Takže těch případů, třeba začátky s tou RFM segmentací byly hodně těžký v Seznamu. To je vlastně nějaký třetí kolo, kdy jsme tu RFM segmentaci nějak rozjeli a teď to funguje. A určitě vím, že když jsme
já jsem to už někde říkal, jo, ale takže už to nebude možná tak originální, ale když jsme někde v roce 2011-12 věděli, jak nám roste počet uživatelů z mobilů, v těch datech, v té webové analytice to prostě skokově rostlo vždycky po Vánocích, teď před rokem, no, před dvěma to byly mobily, letos to byly, nebo v roce 2014 to byly tablety, jsem zvědavý, co nás čeká teď, jestli třeba nějaký smart TV, tak my jsme si říkali, těch mobilních uživatelů je tolik, my potřebujeme jako na každou službu udělat mobilní aplikaci, protože to ty lidi chtějí, prostě z těch dat vidíme, jak to jde nahoru, tak jsme utratili pár desítek milionů za vývoj aplikací skoro na každou službu. A teď, když se koukám do těch dat právě s Pavlem Zimou, s generálním ředitelem, tak mi říká, tyjo, to není možný, prostě Sport.cz, jako to je 3% z těch mobilních uživatelů, vlastně, který to konzumují buď aplikací nebo přes mobilní browser vlastně v mobilu, tak ta aplikace dělá 3-5%, jo. A Super.cz, novinky, vlastně ty obsahové služby vůbec nefungují, ty lidi jsou zvyklí, je to taky díky tomu, že máme možná S-Browser, což je naše aplikace, mobilní prohlížeč, a že ty lidi na Androidech hodně jakoby konzumují ten obsah z těch našich služeb právě přes ten mobilní prohlížeč. A ty aplikace jsou vlastně zbyteční. A my jsme, náš produktový ředitel nám dal za úkol jako zjistit, proč ty lidi nepoužívají ty aplikace, tak jsme dělali jaký velký výzkum, různý rozhovory s uživatelema, zase dotazníky, šli jsme za těma lidma, bavili jsme se a pak prostě jsme rozklíčovali spoustu těch problémů, příběhů. A takže ty data vlastně z té webové analytiky nás trošku svedly na špatnou cestu. Takže fakt jako bavit se s těma lidma je důležitý. A to se třeba nepovedlo, to nás stálo pár jako milionů. Naštěstí pro Seznam to není zase taková jako velká ztráta. Neříkám, že nás to nemrzí, ale příště už si budeme dávat na tohle třeba pozor. No. Díky moc, takže taky po naučení mi přijde, data jsou super, ale nikomu nevěř. Tak pak bych se chtěl zeptat do publika. Máte někdo otázky pod pokličku Seznamu? Myslím si, že to je skvělá příležitost teď. Zamávejte na mě rukou. Těch já nevím, koho vybrat. Ano, o tom vidím. Zakřič. Takže otázka je, kdo všechno ve firmě Seznam.cz používá Good Data? Ale používá to. My máme Good Data od roku 2009. První dva roky to používal hlavně top management pro nějaké reportování vlastně na svých poradách. A pak jsme to po dvou letech rozšířili jako do obchodu, protože jsme tam právě napojili ten monitoring inzerce, takže to by byla velká přidaná hodnota pro obchod. A v současné době to používá asi, no, jo, Seznam má třeba až 300 obchodníků, minimálně polovina nebo tak 150-180 uživatelů máme z obchodu, produktáci tam občas taky něco si sledujou. A ten top management, takže já když to zakrouhli, tak nějakých jako 180-200 lidí by to mohlo být. A já nevím, jestli se ptal, jako to jsou lidi, kteří konzumují ty dashboardy, ty věci, co jim tam předpřipraví právě ty analytici. Sice některý z nich mají ty práva, jako si tam editovat, skládat si ty reporty, dashboardy, ale u nás, podle mých zkušeností, aspoň to tak nefunguje. Vždycky, sice ono se říká, že je to self-service služba, že tam můžeš naklikat, jako co chceš, ale když jsi ten obchodník, tak to stejně dělat nebudeš. Jo, kluci, jako je to self-service. Pro mě je to skvělý, ale ty lidi jako v tom obchodě stejně jako si s tím moc jakoby nehrajou a spíš čekají na to, co jim tam připravíme my. Přijdou prostě s nějakým požadavkem na doplnění třeba nějaký tabulk, nějakého reportu, tak většinou to řeší u nás lidi a ty Good Data umí zpravovat tak asi čtyři lidi jako z firmy, tak jako že heavy usery, no. Díky. Máte ještě někdo otázku? Já vidím, ano. Takže otázka je, co lidi z marketingu? Už nám to rozjíždí. To je zajímavá otázka, protože u nás asi před pár měsícem marketing zanikl. jako Seznam, to je strašně, jako, když neznáte ty souvislosti, ale Seznam je strašně jako jiná firma v tom, že teďkon produktový ředitel novej, člověk, který tam dělá produkťáka, teď začal dělat produktového ředitele, tak razí takovou tu cestu, že by ty lidi z marketingu a z produktu a z obchodu měli sedět ideálně, ty co řeší ty jednotlivé služby, měli sedět spolu. A vlastně rozprášil se marketing jako oddělení a ty jednotliví brandiáci začali pracovat, vlastně se stali součástí produktu, takže my už nemáme jako úplně marketingové oddělení. Marketing,
Jo, Seznam nedělá úplně takový ten sales marketing, no. Takže brandiáci to používají pro nějaké sledování si nějakých KPIček o těch službách, ale jako kdybych řekl, že tam chodí jednou za měsíc, tak bych byl moc velký optimista. Díky. Máme ještě prostor pro jednu otázku, jestli se objeví. Dám prostor tam vzadu. Jo, děkuji za otázku. Zopakuji jako ve zkratce. Otázka se ptá na ty behaviorální analýzy, co ti lidi vlastně nakupují, jak se chovají a nakolik je to opravdu anonymní a nakolik vlastně to vůbec anonymní není. Tak anonymní je to v tom, že my ten profil vážeme na nějaký cookie ID, takže to není spojený právě s žádným jménem, adresou e-mailovou nebo tak podobně. Vlastně to funguje tak, že když si člověk tu kukinu smaže, tak my identifikujeme u té kukiny dva typy oblastí zájmu. Nějakou krátkodobou, to znamená, co dělal v posledních 2 hodinách na Seznamu na těch službách v partnerské síti, a nějakou dlouhodobou, co třeba dělal za posledních 14 dní. Pokud si ten člověk maže kukiny, tak dlouhodobý oblasti zájmu u něj nemáme, neevidujeme, ale dokážeme třeba cílit na ty krátkodobí. A nás úplně jako nezajímá ten jednotlivec, aby jsme tam jako zkoumali, jestli je to opravdu tam Jirka z Brna, který je muž a který mu je 40 let, protože my prodáváme tu masu, my prodáváme klienti, nechtějí cílit jako na jednotky klientů, ale na tisíce, ideálně stovky tisíc jako uživatelů kukin. Tenhle ten produkt je spíš pro ty velký, pro ty větší firmy, i když je pravda, že se snažíme to prodávat i jako s nějakým regionálním cílením, ale jako naším cílem není úplně jako identifikovat toho uživatele na jméno nebo odkud je, pro nás jsou důležitý ty právě segmenty, ty skupiny, na který má nějakou rozumnou velikost a na který se dá cílit. Takže anonymní jsem myslel v tom smyslu, že je to navázaný na cookies, třeba Google propuje ty behaviorální oblasti nebo to, co ví o tom uživateli z Google+, kde máte jméno, kde máte těch informací víc. My to prostě neděláme z nějakých důvodů, protože jsme třeba okleštěný, nebo Evropská unie je k tomuhle tomu dost jako striktní a ty americké firmy v tomhle to mají dost jako volnější ruce třeba. Takže takhle jsem to myslel asi.